Tak, dobré ráno, nacházíme se na střeše plzeňské teplárny, akorát tady provádíme montáž konstrukcí se zasíťováním proti holubům. Když se koukneme, tady už máme instalaci provedenou. Tak a provádíme ji tím, že se nám tu jedná, máme tu pouze kolektivní ochranu, která není dostatečně odolná a pevná pro zajištění dvou pracovníků a břemen. A v zásadě tady není moc míst k zajištění, tak jsme navrhli bezpečné řešení formou ISC jeřábku od firmy teda ISC. Je to zpracováno a certifikováno podle normy EN795E a taktéž norma CMTS 16415, to znamená, jeřábky jsou v případě evakuace certifikovány i pro dva pracovníky. Tak, tady máme krásně absorbér případný energie, kotevní body pro pracovní i zachycovací lano. Zde jsme teda zvolili ještě rychlou evakuaci formou Rig to Rescue. V případě, že by se pracovníkovi v laně něco stalo, tak pomocí brzd ho a dostatečně dlouhých lan ho okamžitě spustíme dolů na podlahu. Takže evakuace v tomto případě je taky rychlá, bezobslužná a takhle to tady vypadá. Tak mějte pěkný den a v dalším videu. Zdar, Ondra.